Srdečně zdravím a vítám vás všechny ve znamení blíženců v roce 2024 u výkladu na leden a vítám ženy nejprve. Bude to výklad pro vás. Ráda bych vám poděkovala za přízeň a doufám, že zůstanete i nadále v tomto roce. A pojďme na výklad na leden. Já si nejprve zase vyložím pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. A máme tady mořský koník. Pozoruj a čekej. Tak já si k tomu ještě doložím pár karet a pak se hned, doufám, že to vidíte, pak se hned vrhneme na mořského koníka. Tak mi tady zrovna vypadly karty dvě. Tak ještě budu chvilinku míchat. Takže to budou společné karty pro vás i pro muže a přečteme si jenom na úvod něco k tomu mořskému koníkovi. Poselství karty. Mořský koník se svým znášejícím půvabem pozoruje svět, aniž by byl pohroužen v dramatu a drží se dál od všech turbulencí. Takže budete se držet dál od různých disbalancí, turbulencí a máte pozorovat a čekat. Je tady, no, moc hezká energie. Ano, pozorovat, čekat na nový začátek, esohulek, na příval nové energie. Čtyřka mečů je takové čekání. Je to ta karta, která bývá v normálním tarotu. Je to takový ten voják, který odpočívá, který leží, čili máte opravdu čekat, pozorovat a čekat. A ta čtyřka mečů je očekání a mák, moc hezká energie. Moc hezká energie, pozorujte a čekejte, až přijde ten vhodný okamžik k novému startu, k novému začátku, protože vás tomu vesmír vybízí. Je tedy otočená čtyřka pentaklů, otočená trojka hůlek. Čtyřka hůlek. Je to opravdu, na mě to působí prostě, jak se říká, do ničeho se nemote, nic neřeš, do ničeho se nenamoč, jen tak jakoby pozoruj a trochu mi to připadá i tak jakoby nic neříkej. Tak pojďme si k tomu doložit další karty. Je to moc hezká energie pro vás. A ta čtyřka mečů opravdu, bych řekla, schladit pro vás i schladit takový ten myšlenkový tok, prostě nezapojuj se, neřeš, nepátrej. Mořská energie, mořský koník. Takže pojďme si k tomu ještě doložit pár karet. Poustevník, ano. Čekej opravdu na světlo, na příval energie, na ten nový začátek. Je tady osmička poháru pod tou kartou esohulek. Možná, že jste někteří na cestě odcházení od nějaké situace už delší dobu a hledáte jakoby světlo na konci tunelu, čekáte na ten příhodný okamžik, kdy bude lépe a opravdu ten mořský koník je, prostě čekej na to světlo, ale jakmile ho uvidíš, tak bych řekla, využij toho k tomu novému začátku. Pětka hulek je tady otočená, jsou to takové vnitřní konflikty, shodou okolností koník je 32 číslo, když bych to si četla, je to také pětka. Měsíc. Mm-hmm. Řekla bych, a vedle toho ďábel. Já si tam dám ještě jednu kartu tady, co ten ďábel nám chce tady říct. A vypadlo mi tady spoustu karet. Opravdu jen pozorujte, bych řekla, s tím měsícem může to trvat i delší dobu, což vám zřejmě asi nebude vyhovovat, ale cítím tady, že se nedá říci, jak tato situace bude dlouho trvat, ale neřešit prostě, nezapojovat se do žádných dramat, opravdu se odblokovat a jenom se dívat. A ten ďábel tady znamená co? Ďábel a měsíc, ďábel. No,
Tak už tady máme další meče. Sedmička mečů je energie, která nemá pozitivní náboj. Je to o takové útěku od někud, změnit směr, ale takovým nehezkým způsobem prostě utéct jako zloděj. Tady v tom provedení to vypadá takto. S tím ďáblem možná, že to bude prostě takové ty černé myšlenky, takový ten, to ponoukání toho ďábla, pokušení prostě uteč, změň cíl, ale je to jiná energie, tady ten ďábel, jak jsem se ptala, než ten mořský koník. Mořský koník je pozoruj a čekej, to znamená čekej, stůj, ale ten ďábel s tou sedmičkou mečů je opravdu takové pokušení prostě uteč, vem nohy na ramena. Dáme si ještě jednu kartu k tomu. Otočené kolo štěstí, no. To je ta blokace, to je tady ta negativní energie, ale já to cítím z toho taková trošku ten vnitřní, takový ten rarášek prostě, který vás jakoby ponouká k něčemu jinému, než vám myšlenky nabízí, o takové to pokušení prostě, takové to trošku temné já ve vás, uteč od někud, kde ti není dobře, nebuď tam, zmiz, jo, ale ten mořský koník je opravdu o tom čekej, to znamená čekat, stát, i ta karta čtyřka mečů je tady také čekat. Čekat na to, až přijde ten hodný okamžik k novému začátku. Na spodku balíčku je trojka pohárů, mořská energie, a to kolo štěstí je tady podruhé. Tak, ale už to je podobě, jaké to má být, tak to vypadá takto. Ne, tady to je osmička hůlek, ono to vypadá jako kolo štěstí, ale je to jako kruh. Tady to je, to kolo štěstí je tady, každopádně ta osmička hůlek, tady otočená, je také zastavení, v podstatě také jakoby zastavení toho kola štěstí, jak jsem se přeřekla. Ale i ty karty tady už naznačují takové zastavení, prostě i osmička pentaklů je tady otočená. Opravdu vás karty vybízejí, čekej, stůj, nikam se nehrň. Ona tady ta, jak jsem se přeřekla, ta osmička hůle vypadá jako kolo štěstí, ale v té otočené poloze osmička hůlek je opravdu brzda. To kolo je zastavené, energie neproudí. Já se k tomu ještě doložím dalšími kartami. No, tak je tady otočený svět, jako kdyby ta situace se nějakým způsobem opakovala a ta osmička hůlek je tady už podruhé, tak nakonec jsem ráda, že ta karta tady takhle padla, má různou podobu. Opravdu je to čekat na rychlou energii, na rychlý okamžik, kterého, bych řekla, máte využít k novému začátku, možná pro někoho v práci, na nový projekt, na novou práci. Pětka hůlek. Tak nám ty karty tady padly pod sebe. Pětka hůlek je o konfrontaci, o takové bouřlivější komunikaci, do které vy se ale nemáte zapojovat. Je to zajímavý výklad. Máte prostě se jenom dívat. A možná, že to pro vás bude těžké se jenom dívat, a proto je tady ten ďábel s tou sedmičkou mečů, který vás prostě ponouká, jakoby nedívej se na to, jak se tady dva hádají, nebo nedívej se na ty konflikty a uteč od toho, běž od toho pryč, ale mořský koník říká pozoruj a čekej, čili nemáte se zapojovat, máte pozorovat, což myslím pro vás bude docela jakoby náročné to vydržet, ale tak vám to karty radí. Takže pojďme se ještě doložit.
Osmička pentaklu je také tady. Prostě nepracovat, otočená dvakrát. Nepokračujte v práci na té věci, na které jste doposud pracovali. Mně to přijde docela, že to je hodně opravdu o zaměstnání, o nějakém projektu. Prostě nepokračujte v tom, na čem jste, čeho jste se zúčastnili. Jo. Je tady, vidíte, pětka hulek, je to opravdu konfliktní situace, takový ten více názorů, střet názorů, taková ta porada v práci, kdy každý si chce prosadit svou, ale vy prostě do toho nemáte se zapojovat, jenom se dívat a by řekla pro vás, to bude znamenat vydržet to a neodejít od toho pryč. Tak ještě jednu kartu si dáme tady z těchto karet jako radu. Otočená desítka hulek. Ano, bude se to hodně týkat pracovních problémů, které se tam prostě valí, řeší, ale vy už tam nemáte pokračovat. V tomto projektu nemáte pokračovat, nezapojovat se do diskuzí, neřešit to, nehádat se s nikým, neprosazovat si názor. Prostě jenom se dívat a čekat na vhodný okamžik k začátku, bych řekla, něčeho úplně jiného, nového. Na spodku balíčku, ano, je zastavení. Čili opravdu se dívat. Díváte se na to, co se vám urodilo za tu dobu, co se vám povedlo, nepovedlo. Je tedy opravdu ukončení. Mám pocit, že se bude končit nějaký projekt, nějaká práce pro někoho i možná odchod z práce a velekněz. To eso hulek je tady už po druhé na spodku balíčku, takže tak to vypadají dvě esa hulek. Takže pro vás to bude znamenat opravdu nezapojovat se do konfrontace, do komunikace v práci, nehádat se, nic neřešit, už se nespolupodílet na nějakém projektu, na vývoji něčeho, nebo nekooperovat. Prostě bych řekla opravdu nevkládat energii do toho, do čeho jste vkládali energii, teď co se týče práce, zaměstnání, jenom se dívat, čekat na vhodný okamžik a pak prostě vypálit, odpálit a začít dělat úplně něco jiného. Mám pocit, i pro někoho to může znamenat lepší pracovní příležitost, úplně jiná, kreativní, takový ten raketový vzestup, vystřelení, možná, že i úplně jiný způsob myšlení, jiný projekt, jiná práce. Mám pocit, že to může znamenat opravdu úplně něco jiného, než jste doposud dělali. Takže co vám karty radí? Trojka pohárů. Je moc hezká energie. Je to tady spojené s tím mořským koníkem a esohulek. S přáteli využívejte chvíle, krásné chvíle, bavte se. Otočený císař, ale řekla bych, tak jak vás ta energie vybízí, neřešte nic, tak opravdu nerozhodujte o ničem, nevkládejte energii, neřešte nic prostě. Tak ještě jednu. Otočená čtyřka hulek, no. Otočená trojka hulek. To je také takové zastavení, prostě stůjte, nedělejte nic, jen se dívejte, ale myslím si, že odolejte tomu pokušení teď z této situace odejít. Zůstaňte tam do té doby, než prostě přijde ten vhodný okamžik, kdy světlo na konci tunelu vás přivede k novému začátku. Takže to bylo pro vás. Přeji všem co nej v roce 2024 a pojďme k výkladům pro muže. Tak, já už vítám muže, jsou tady společné karty jak pro vás, tak pro ženy. Je tady mořský koník, pozoruj a čekej. Takže také přečtu jenom takovou úvodní větu k této kartě. Poselství karty, mořský koník se svým vznášejícím půvabem pozoruje svět, aniž by byl pohroužen v dramatu a drží se dál od všech turbulencí. Čili opravdu nemáte se do ničeho zapojovat, protože přijde nějaký moment nového začátku, je tady eso holí. Čtyřka mečů je energie také vzdálení se od něčeho nebo odpočívání. Je to
taková karta v jiném tarotu, kdy na té kartě je ten voják, který je už unavený tím přemýšlením a leží. Čili opravdu je tady moc hezká energie, ale základ té energie pozoruj a čekej na vhodný okamžik, kdy budeš moc začít dělat něco nového, zcela jiného. Je tady i mák. Na spodku balíčku je otočená čtyřka pentaklů, otočená trojka hůlek a čtyřka hůlek. Je tady takové jakoby zastavení a pojďme si k tomu doložit dalšími kartami. Čili bude to o čekání na nový start, možná úplně jiné zaměstnání. Uvidíme, co nám řeknou tyto další karty, jestli se to bude týkat hodně práce, stejně jako u žen, nebo čeho se to bude týkat ten nový start. A pojďme na to. Tady otočená síla a vůz, ano. Vůz pod tou kartou Eso Hulek, opravdu moc hezká energie, ale jako kdybyste si měli počkat na to, počkat na ten nový začátek, no tak moc hezká energie. Král pentaklů. Myslím si, že se to bude týkat hodně práce nebo zisku. Pojďme ještě dál. Eso pentaklů, moc hezká energie. A otočená desítka pohárů. Myslím si, že to bude čekání na, chtělo jsem říct na zázrak, ale na moc hezkou energii, která přijde po možná po takové etapě, kdy jste možná neměli sílu v oblasti citů, vztahu, kdy jste možná byli vyčerpaní, ale karty vás vybízejí, bych řekla, nezapojujte se do žádných diskuzí, neřešte nic, neřešte žádná dramata, nevkládejte energii do ničeho, jenom prostě se dívejte, což ten král pentaklů vlastně dokáže. Král pentaklů je klidná energie a mám pocit, že se sem hodí takové přísloví, kdo si počká, ten se dočká. Prostě počkat si na ten správný okamžik toho nového začátku a nic teď jakoby neřešit. Bych řekla pro vás možná v oblasti citů, protože stejně na to nemáte sílu ani energii, ale jsou to moc krásné karty. Na spodku balíčku je otočený viselec, otočená sedmička pentaklů, otočená trojka pentaklů. Už to tady vidíme, že tady taková energie, trošku nic nedělání, ten viselec tady je role oběti. Možná, že co se týče vztahu emocí, si připadáte jako oběť, ale mám pocit, že vám to možná trošičku vyhovuje v tom smyslu, že jste stejně unavení, že jste stejně vyčerpaní, tak taková ta, jakoby, ta klidná pasivní energie teď, že je to taková ta příprava na ten nový start. Je tady trošku už jsou vidět vaše meče, devítka mečů trápení. Otočená čtyřka mečů je tato energie už podruhé. V tomto tarotu to také vypadá jinak než v těch ostatních kartách. Jo, je tady houpací síť, je to takové to odpočívání, únava, čili mám pocit, že stejně nemáte sílu něco řešit nebo na něčeho se zapojovat. A kdyby se vám náhodou chtělo, tak karty vám říkají prostě jenom pozorujte a čekejte. Ale já si myslím, že stejně nemáte sílu ani chuť určitě se nezapojovat do řešení vztahu nebo vztahových věcí nebo lásky, že budete řešit vaši spokojenost, vaši stabilitu, peníze, práci, ale nebudete určitě řešit emoce. My se doložíme ještě dalšími kartami. Ano. Otočený poustevník je opravdu je taková melancholie, únava. Melancholie ve smyslu trošku sklouzávání k depresím, ale já si myslím, že to je u vás taková takové se schoulení sám do sebe, kdy opravdu vy nechcete nic vidět, nic slyšet. Čtyřka pentaklů, ano. Nic vidět, nic slyšet, jenom prostě si držíte to svoje, chráníte si to svoje, protože
to teď a tady potřebujete. Pětka mečů, už tady další taková nepříjemná energie, vzdušná meče. Pětka mečů je karta prostě odseknout všechno s cílem, já budu vítěz, ale zůstanu sám, ale myslím si, že ve vašem případě to bude prostě odsekávat věci, které nechcete řešit, a to jsou emoce, city, vztahy. Vy teď prostě chcete být sami, i si poustevničí do takové až sebehlubinné energie, autoanalýzy, ve smyslu myslet teď na sebe, na svoji stabilitu a připravit se na nový odpich. Je to takové, ono to vypadá jako, že ten muž celkem nechce nic dělat, že je možná sobecký, ale to vůbec není o tom. Je to o tom se sklidnit, prostě poslouchat sám sebe, co teď já a tady potřebuju, protože možná, že někteří z vás intuitivně cítí, že přijde prostě nový start, nový začátek, ale na ten si prostě člověk musí počkat a karty vás vybízejí, abyste se ale do ničeho ani nezapojovali. Opravdu sedět pasivně, jak se říká, dělat mrtvého brouka. No, je tady krásná energie. Mák, pod tím je eso pentaklů a slunce. Opravdu dělat mrtvého brouka a připravit se na ten takový velký třesk energie, nový začátek, a jako kdybyste i sbírali vlastně vnitřní sílu. Pojďme ještě jednu kartu. Vnitřní sílu k úplně něčemu novému. Ano, k úplně něčemu novému, a to je trojka pentaklů. Je to nový začátek, spolupráce s někým, začít budovat něco jiného, začít jakoby úplně od začátku, a s tím mágem, stejně jako už jen mám tady pocit, že začne nějaká etapa v práci, nějakého úplně jiného projektu, pro někoho jiné zaměstnání, že budete dělat něco, co jste doposud nedělali a co se třeba budete muset i učit. Možná, že v zaměstnání přesun do jiné kanceláře, změna třeba v nějakém úseku, nebo co se týče manuální práce, dělat něco, co jste doposud nevytvářeli v té práci. Na spodku balíčku je karta léčení, ano, zpomalení. Tak, jak jsem říkala, taková ta autoanalýza, ponoření se sám do sebe, ano, protože nemáte sílu. Je tady otočená dvakrát, takže opravdu hledat vnitřní sílu k tomu startu, restartu. Je tady, už to tady vidíme na spodku balíčku. Emoce, jo. Raněné srdce nebo zablokované emoce. Je tady trošku i taková nuda na spodku balíčku. A už tady vidíme nějakou ženskou energii také, ale mám pocit, že vy teď určitě v lednu nebudete řešit žádné vztahy, žádné emoce. Prostě chcete svůj vnitřní klid, který cítíte, že potřebujete, a i proto, že teď nemáte sílu se s něčím potýkat, myslíte opravdu na to, aby jste se mohli vrhnout do něčeho nového, čili opravdu pozoruj a čekej. Takže co vám karty radí? Pozoruj a čekej. Trojka poháru, mocenská energie, stejně jako u žen, rada. Opravdu mějte čas se svými přáteli, s tím, s kým je vám fajn. Dělejte věci, které vám přinesou radost, požitek, bavte se. Ano, je tady soud, opravdu soud, ukončení něčeho a začít něco úplně jiného, a ten soud vyšel na tou kartou mák. Stejně jako u těch žen mám pocit, že budete dělat něco, co jste doposud nedělali, co vás přiměje se učit nové věci, co vám přinese radost. Je tady moc hezká energie, opravdu soud, mák, pod tím je eso pentaklů, slunce, něco, co vám přinese radost, ale zároveň se budete vlastně učit nové věci. Tak, ještě jednu kartu jako radou. Sedmička poháru je
naplnit si poháry něčím jiným než těmi emocemi. A jak už jsem zmínila, že vy nemáte sílu řešit emoce a mám pocit, že ani nechcete řešit, že vůbec nebudete tady se zaobírat pohárem lásky, ale budete si do těch pohárů dávat něco, co vám přinese radost, štěstí, což je ta trojka pohárů, něco, co bude součástí toho nového kreativního začátku. Takže mějte se a vše nej v novém roce.